Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, Last Mr. Invectu a v rámci svého fototypu jsem teďka na hradě Cimburg. Před měsícem jsem byl na největším českém hradě, na hradě Rabí. Teď jsem na opačném koutě republiky, jsem na Moravě, na jižní Moravě, jsem na Cimburku. Hrály se tady nějaké pohádky a podobně a tady ten hrad vypadá hodně zajímavě. Pod tady tímto videem uvidíte odkaz na mé facebookové stránky a fotografie z dnešních výletů. Uvidíte tam i dnešní fotografie ze zámku Milotice. Plus to, co jsem fotil před minulý týden z elektrárny Chvaletice. Určitě se podívejte, jinak teďka v nejbližších dnech vyjde v deníku CZ povídání o mém projektu Urban. Tak se určitě podívejte. Jinak pro ty z vás, kteří se tady nemůžete dostat, tak já vám potom ve druhém videu uvidíte, jak to tady vypadá. Udělám vám video z hradní věže. Lidi, tak se zatím mějte a čus.